Dámy a pánové, já vás vítám u vašeho oblíbeného, nikoli v nedělního, ale pátečního pořadu Ask. Sešli jsme se zde již po třetí, abych odpověděl na vaše všetečné dotazy a také samozřejmě na dotazy z Instagramu, z YouTube i z Facebooku. I tento měsíc opět jsme vybírali samozřejmě v soutěži kód měsíce nejlepšího komentátora z vás, který mě nejvíc nasral, a ten samozřejmě vyhrál. Jeho jméno se dozvíte na konci pořadu, je to schválně, protože tento pořad má většinou kolem půl hodiny i víc, tak abyste se vlastně podívali na celý tohle video. Pokud vás tohle video nebaví, nedá se nic dělat, v tom případě se jděte podívat na nějaký jiný video. Vychází tady teďka 3 videa týdně, ale k tomu se teďka dostaneme, protože, jak je již zvykem, vždy na začátku vám říkám, co je nového, nebo co mě třeba zaujalo za ten měsíc, protože měsíc jsme se vlastně neviděli, měsíc jsme si nepopovídali, a pokud jste nebyli na nějakém mém live streamu, který jsem dělal, tak třeba nevíte, co se mnou děje a říkáte si, co se s tím klukem děje, nebo si to třeba ani neříkáte, ale já si jako myslím, že byste to mohli si říkat, jo? Že by to bylo hezký. Takže přátelé, co je nového na tomto kanále? Není to příliš složité, ale vlastně od minulého měsíce, někdy od poloviny září nebo od začátku září téměř, jsem začal vydávat 3 videa týdně. Je to opravdu pracný, trošku už jsem z toho schizofrení, ale vy máte víc obsahu. Samozřejmě, protože jsme měli drobný výpadek s vařením, protože kluci nemohli, tak vycházely pouze 3 videa týdně, které se třeba netýkaly vaření. Někteří z vás to úplně nepochopili, zlomilo jim to srdce a odešli do věčných lovišť odsud. Takže, aby to pochopili úplně všichni, je to zcela jednoduché. Vycházejí zde 3 videa týdně, pokud tedy zrovna nestonám nebo se neděje něco hroznýho. A je to tak, že každou středu vychází vaření, čili jednou týdně tak jako dřív. A potom v pátek vychází speciální videa, jako je třeba tohle, většinou kecací videa, nebo videa třeba úplně o něčem jiném než o vaření. Třeba v jednom videu jsem se teďka rozhodl, že vám ukážu, jak si vyčistit toaletu. Jo, je to prostě jednoduchý, musíte do mísy nalejt kolu, ale myslím si, že třeba to video by mohlo mít kolem 20 minut, že tam budou tak 4 reklamy a mohlo by něco vydělat. Takže tak. Jinak v neděli pak vychází Gastromapa, což je novej pořad, který jsme tady začali dělat. Je to Gastromapa Lukáše Hejlíka, já jezdím po těch různých bistrech, restauracích a natáčím tam, jo? Aby vy třeba, když někde budete, jste si mohli najít podle té aplikace nějaký tip a říct si, hele, na to natočil i med video, tak se koukneme, jak to tam vypadá, zjistíte, jak to vypadá a třeba tam zajdete. Samozřejmě tyhle ty videa nejsou recenze. Jsou to tipy, takže jezdíme po restauracích, po bistrech, po kavárnách a tak dále, které jsou ověřený Lukášem Hejlíkem. To znamená, že vždycky jsou dobrý, nebo většinou jsou dobrý. Může se samozřejmě stát, že přijedeme někam, kde už to dobrý nebude. Jo. Když se tohle stane, tak my samozřejmě řekneme férově lidem, hele, moc dobrý to nebylo. Jo? Ale primárně ty videa neděláme kvůli tomu, aby jsme tohle říkali. Jo? Takže spíš se snažíme v této době, kdy je to s gastronomií dost nahnutý. Vemte si, že 2 roky byl covid, plno lidí nemohlo podnikat a teď jsou zase nějaké energie drahé a tak dále a tak dále. Přichází ekonomická krize, sami to poznáváte i na vlastní kůži. No a každopádně my tedy chceme takto restauracím nějakým způsobem pomoct. Protože třeba při videu, když jsme točili u Freddy's, tak se ozvalo pár lidí z vás, že třeba tam bydlíte, jo, v Břeclavi. Vůbec jste o tom nevěděli. Já jsem třeba teďka točil takový bistro, jo, který mám kousíček od rodičů, a taky jsem to nevěděl, že tam je. Takže teď jsem tam byl a díky tomu vím, že je tady skvělá pizza, jo, takže proto to točíme. Tak, aby si se v tom zorientoval, tak je to úplně jednoduchý. Ještě jednou si to zopakuju. Ve středu je vaření, každý týden. Může se samozřejmě stát, že třeba nenatočíme, jo? Může se být někdo nemocný a tak dále. My nejsme roboti, jo? My jsme prostě normální lidi, takže když nemůžeme, nenatočíme. V pátek speciální videa, můžou to být filmový typy, kecačky, asky, o mikrofonu jsem točil a tak dále. Prostě speciální videa. A v neděli, buď to gastromapa, nebo ochutnávka, nebo vaření. Něco, co se týká jídla, ale je to něco trošku jiného. Ochutnávky jsou taky nový pořad tady na tomto kanále. Někteří z vás ho sledují rádi, někteří zase ne třeba. To tak je. Samozřejmě proto vychází ten obsah častěji, aby si mohl vybrat, jo? Třeba se dívej jenom ve středu, třeba se dívej jenom v pátek, třeba se dívej jenom v neděli, ale budu samozřejmě rád, když se budeš dívat pořád. Ochutnávky dělám na věci, které mě samotného zajímají. To znamená, začalo to tím, že jsem v Lidlu viděl ty přeštický výrobky. Já jsem ani ty ochutnávky točit nechtěl, ale protože já jsem velký fanda přeštického prasete, a to vy víte. Dokonce tady jsem točil pro Českou televizi teďka díl, který mi dali na starost jako scénáristovi, celý jsem ho napsal, vymyslel, můžete tam vidět i moje věci, protože jsem tam i vařil, takže můžete se na to podívat na České televizi, odkaz najdete tady v popisku, jo? Nebo tady možná v záložce. Takže když jsem se dozvěděl, že tam ty výrobky jsou, tak vlastně tenkrát, co jsem byl na orientaci, tak Jaroslav Bejda i František Šána říkali, že tam ty výrobky jsou a že nejsou moc dobrý. Ale já nejsem takový ten, co věří, jedna paní povídala, i když samozřejmě těm dvou věřím víc než třeba Lidlu, jo? No ale tak jsem si řekl, mede, je to tam, zajdi to ochutnat, aby si sám věděl, aby si sám ohodnotil, jestli to je dobrý nebo ne.
A proto jsem to natočil. A protože se vám to líbilo, tak jsem si řekl, budu v tom pokračovat. Když bude něco, co mě zajímá, tak to natočím. A zprostředkuji vám tak to, co vás třeba může taky zajímat. Jo? To znamená, nebudu tady ochutnávat každou krávovinu, ale spíš věci, co mě zajímají. Třeba teď jsem ochutnával veganské věci, bylo to docela zajímavé, tak se na to můžeš mrknout. Jo, jsou tam prostě výrobky, které třeba jsou dobrý, jsou tam výrobky, které dobrý nejsou. Ty bys to třeba sám neochutnal, tak teďka budeš vědět ode mě. Samozřejmě já nejsem definice chuti, jo. Já mám samozřejmě svoji chuť, ty máš třeba svoji chuť, tak to může ti chutnat jinak, ale myslím si, že mám nachutnáno dost, takže by to mohlo být takový jako obecně prostě masožravec, starý veganský věci, něco ti doporučí, něco ne. Tak. V příštím videu chci třeba ochutnat Pringles, různý druhy, protože jsem je všechny ještě neochutnal, vždycky mám radost, když najdu novou příchuť. Teď jsem na Pepis shopu našel, že jich tam má asi 40 druhů nebo kolik, takže nějaký objednám. A taky chci ochutnat americkou kolu, mexickou kolu a tak dále, takže to je jako další video, co třeba plánuju. A pak chci ochutnat mexický dobroty, chipsy, sladkosti a tak dále. To chci taky objednat, protože mají třeba lízátka z chili, jo, to mě jako zajímá. Je to úplně osypaný tím chili. A můžete to samozřejmě sehnat na internetu, takže když třeba budete to chtít ochutnat i vy, tak už budete vědět, jestli to za to stojí nebo jestli to jenom krávovina. Takže takovýhle styl videí tady teďka je. Tak, to bychom měli tuhle tu vážnou část za sebou a teď se chci dotknout ještě jednoho vážného problému. Dneska jsem četl po dlouhé době zprávy a dozvěděl jsem se, že je dost možný, že jak bylo ten případ Stubna, jo, v 30 případů Mára Zemana, čemuž já věřím úplně jako bezmezně, jo, to, co se tam stalo, to není vůbec ovlivněný komunistama, takže já samozřejmě věřím všemu. Jen jim řekni, Honzo, jak to tenkrát bylo. Tak jsem na to koukal a ono normálně se možná zjistilo. Teď je to samozřejmě ještě to není prokázané, takže nemůžeme říct, že to tak bylo. Jo. Ale vypadá to, že ne starý Bruna byl toho dne trochu neklidný, ale vypadá to, že mladý Bruna byl trošku neklidný, protože oni jako zpětně ty kriminalisti změřili nějak tu studnu a tak dále. A zjistili, že kdyby tam spadlo to tělo na něj, jo, toho starého Bruny, tak by nemohl se vynořit, protože tam bylo jenom 80 cm, takže by se tam utopil. To znamená, že tam musel spadnout až po něm. A to je zvláštní, že? Proč by tam padal až po něm? No, to je zvláštní. Každopádně on asi třikrát změnil výpověď nebo co, takže mi to přišlo jako zajímavý. Tak můžete se na to podívat, dělal to pan Klíma, tadyhle tu reportáž. Samozřejmě to, co říká pan Klíma, taky nemusí být pravda, jo? Ale je to zajímavé. Mě to třeba zbortilo úplně jako moje dětství, protože já jsem věřil tomu, že právě ten starý divný pán byl jako nebezpečný. Jo? A teďka to vypadá, že možná ho třeba zabil ten mladý. A teď si vím, že třeba hrozně lidí si myslí, že seš vrah, jo? Takovou dobu. Jo? To je jako když si o mě třeba lidi myslí, že jsem kokot, jo? Takovou dobu. A třeba nejsem, jo. A možná jsem, to nevím, ale jako je to těžký, no. Třeba umřu, jo, a za 60 let nějaký jiný Klíma natočí reportáž o mně a řekne, on to nebyl takovej kokot, ten med. A až třeba po mý smrti budou lidi vědět, že jsem nebyl kokot. No nic, to jsem se tak zamyslel, jo. Tak a teďka se samozřejmě vrhneme na vaše všetečné dotazy. Já jsem si to nafotil, protože tady není signál a jak vidíte, za mnou jsem vybral schválně, tohle je moje Hacienda, to je moje La Casa a tu si právě kupuju z těch vašich donatů, jo. Takže vidíte, že ty donaty jako fungujou, že už to vypadá docela dobře. Myslím si, že už za chvilku budu moct zvát návštěvy. Ale samozřejmě, pokud chceš, můžeš poslat ještě nějaké korunky, protože je potřeba ještě pár věcí na tom udělat, jak vidíš. Jo? Děkuju moc. Takže já samozřejmě jsem zkrachovalec, to je pravda, protože v té gastronomii já bych mohl otevřít to bistro, jo? To není jako problém. Já už tam mám všechno, na nějaké to jídlo bych taky sehnal peníze. Někdo by přišel, měl by zase na další den peníze. Jo? Ale problém je v tom, že jako z dlouhodobého hlediska teďka zavírají podniky, které jsou na tom mnohem líp než já. Třeba podnikají i několik let. I podniky, které třeba byly u Polrejcha a tak dále. Někteří ty lidi dokonce to jako zdravotně sejmulo. Jo. Někteří i umřeli. A je třeba si uvědomit, že já jako nejsem v pozici, abych si mohl otevřít podnik a dva roky ho držet při životě, protože mám nějaký miliony. Jo. To nemám prostě. Takže teď je taková doba, že jako samozřejmě můžete odvírat něco nového, ono se furt něco nového odvírá. Ale musíš mít nějaký budget, nějaký polštář na to, aby si vydržel. Vypadá to, že to bude asi rok, dva, kdy to bude ještě takovýhle na hovno. Tak potom to má logiku. Ale já už vím, že ty peníze nemám. Takže co by se stalo? Měl bych to otevřený. Kdybych to stihnul v září, tak bych možná vydělal něco před vánoční sezónou a možná bych přežil leden, únor. A pak by začalo jaro, jenže nikdo neví, jestli právě ta letní sezóna bude. Takže vydrží prý jenom ty podniky, a to vím z kuloáru gastronomických, jo? Ne, jsem si nevymyslel, nebo nečetl jsem to v Blesku, že vydrží jenom ty podniky, co si vydělali nějaký peníze a mají na to, aby mohli prostě platit zaměstnance a tak dále, nájmy, nebo mají třeba svoje ty restaurace, to je jedno, ještě třeba rok a půl, jo? A když to nemají, tak jsou v prdeli a už právě zavírají. Někteří zavírají jenom na tu sezónu, jo, že třeba si to nechávají, jako budou platit nájem, protože na to mají, ale budou mít zavřeno, aby neutráceli za zaměstnance
a za věci, prostě za potraviny a tak dále, a otevřou, až si budou jistý, že ta sezóna funguje, jo? Protože to nikdo samozřejmě neví, teď je nějaký odhad, ale nikdo to neví. A pak jsou lidi, kteří to zavřeli úplně, protože prostě na to nemají. Nevydělali si, jo, covid je sejmul a nevydělali si za to léto dost, tak si řekli, seru na to, prostě zavřu to. A teď přicházejí ty noví samozřejmě, kteří mají ty prachy a ty prázdný prostory skupujou nebo si je berou na sebe a budou odvírat restaurace. A to je super samozřejmě, to je jako koloběh života. Jenže já nejsem ten člověk, já nemám tyhle ty prachy, jo. Snažil jsem se někoho sehnat, že by to třeba do toho zainvestoval, bylo by to jeho, já bych tam jenom třeba pracoval nebo bych měl nějaký podíl. Nepodařilo se, neznám takový lidi, takže se nedá nic dělat. Takže jediný rozumný rozhodnutí je samozřejmě se na to vykašlat, i když mi to hodně štve, mrzí mě to, protože už opravdu je to připravený na otevření. Ale prostě tak to někdy bývá. A musíte si někdy prostě včas uvědomit, možná jsem si to uvědomil pozdě, to nevím, že už to nejde, takhle to nejde. Takže já vím, že bychom vydrželi do nějakého ledna února a pak bych se dostal do stejné krize jako s Masnou a prostě bych to zavřel na jaře. Měl bych mnohem víc problémů pak, mnohem víc dluhů, takhle se to dá zastavit ještě včas. Samozřejmě pokud byste třeba v Plzni někdo chtěl ten prostor, tak jak je vybavený, tak jsem schopný za nějakou nízkou cenu vám to prodat, a prostě můžete tam podnikat. Nebo pak je tady samozřejmě druhá varianta, ale ta už se asi nestihne, protože já už teď budu vypovídat ten nájem, že by se třeba složilo více lidí a udělali tam jiný projekty. To nemusí být restaurace, může tam být výrobna, může tam být nějaká školící kuchyň, může se tam udělat studio na natáčení pro youtubery a tak, je to krásný prostor. Takže kdyby se to třeba rozdělilo, ten nájem mezi 4 nebo 5 letí letadlo, ale s tím nic neudělám, tak by to pak šlo, jo? Tak bych to třeba zvládal platit. Ale takhle to nezvládám. Takže je lepší říct, hele, máš pravdu, ty, co jsi mi psal, ty jsi ale zkrachovalec. Máš pravdu, jsem zkrachovalec, můžeš se jít vyhonit. A myslím si, že k tomuto tématu už se víc vyjadřovat nebudu, protože samozřejmě, jak jsem to řekl třeba minule, s tou insolvencí, je to zase osobní téma, takže kdokoliv se trefuje do těchto témat, tak vždycky dostává ban a vyhrává měsíční prostě cenu kokota měsíce. Je to jednoduchý. Můžeš prostě napsat, cokoliv si myslíš, jo? Je to tady demokratický. Ale třeba mě tím nasereš, protože se reješ v mých osobních věcech a já tě pošlu do prdele. Jako na YouTube to funguje tak, že ty vlastně můžeš neustále sledovat moje videa, ale já už nevidím tvoje komentáře, takže máme oba krásný život, jo. Ty si tam můžeš psát i svoje hovna, nikdo ti na to nebude reagovat, nikdo ti to nebude mazat, prostě můžou si to přečíst ostatní lidi, jaký jsi ocas a jsi spokojený, já o tom nevím, vařím si a mám pocit, že jsem zabezpečený, že proti takovýmhle dementům jsem prostě v bezpečí. Takže tak. Já mám hrozně rád nějaký feedback na tu tvorbu. Jo. Mě to pomáhá, protože samozřejmě já si něco točím a jsem přesvědčený o tom, že to je dobrý. A třeba to dobrý není. Jo. A to se dozvím až od vás, od fanoušku. A třeba, když udělám ochutnávku, tak tam strašně mě baví, že tam je ta interakce s váma. Vy hodně komentujete ty věci, povídáme si o tom a tak. Takže proto to dělám, protože YouTube je taky trošku sociální síť, víš. A když to jako prostě takhle funguje, tak to člověka víc baví. I když to má třeba menší sledovanost. Jo. Ale baví tě to, protože máš jako nějakou zpětnou vazbu od těch lidí. Třeba kladnou nebo ne. Ale pak se občas objeví někdo, kdo tam napíše prostě úplně ubrečeně, jako mně se nelíbí ty videa poslední dobou. Tak když se ti ty videa poslední dobou nelíbí, tak to nemusíš sledovat, to je jako první věc. A druhá věc je, že můžeš třeba napsat, co se ti na nich nelíbí. Jo? Normálně, ale napíšeš třeba čus mede, ale mně to přijde debilní, prostě tohle mě nebaví. Myslím si, že si tahle udělal chybu, tady udělal chybu, nebo tohle by si mohl udělat jinak. To je feedback, jo. To je ještě jedna věc, že jsem řekl v posledním videu, když jsem ochutnával, že ten odběr by měl být povinný. A zatím si stojím, jo, protože já když sleduju nějaký video, jo, a podívám se na něj třeba jenom jednou za rok na ten kanál, no, tak taky tam nemám odběr, protože si říkám, hele, ten tvůrce mě nebaví, ale občas třeba udělá něco zajímavého, tak se tam třeba jednou za rok podívám, tak tam nechám aspoň like třeba, jako, jo, že to je takový, jako pomůže mu to s algoritmem, ale prostě mě to nebaví, tak to nesleduju. Ale pak jsou třeba tvůrci, řekněme třeba Starý fotr, Mistr Málek, jo, dva příklady. To jsou kanály, které já moc nesleduju, jo, protože nemám na to čas, ale někdy vydají video, které je zajímavý. Třeba Starý fotr o té sírárně, to mě bavilo, jo. Nebo když byl v tom aktiv, tak tam jsem vlastně pak taky zašel. Takže na to jsem se podíval. A neměl jsem u něj odběr, jsem zjistil, když jsem se na to díval. Tak jsem ho tam dal, protože jsem si řekl, hele, nedíváš se na něj jednou za rok, ale prostě jednou za měsíc, za dva se podíváš na nějaký video, tak je to prostě podpora toho tvůrce takovou, kterou můžu dát. Taky mu neposílám prachy, nemám je, tak mu je neposílám. Ale prostě dám ten odběr. Mistr Málek to samý. Jednou udělá třeba polský salám, co mě zajímalo, dokonce jsem ho sám vyráběl taky a byl skvělý, tak mu dám odběr, jo. Navíc samozřejmě teď je to už můj kámoš, ale jako dřív, říkám to jako příklad. A myslím si, že to je normální, když sleduju i jiný kanály, třeba nejsou o jídle, jo, o hrách a tak, taky třeba na ně nečumím furt, jo. Ale občas se podívám, tak dám odběr, protože to mě stojí asi půl sekundy. Jo? A myslím si, že YouTube by tohle třeba měl jako nějak zapracovat, protože pokud prostě má tam někdo profil a sleduje nějaký videa, nemá u nich odběr, tak by mu tam měl najebat vole 20 reklam, si myslím. Jo? To je můj názor. Prostě možná je blbej,
ale já si myslím, že to je fér. Prostě pokud toho tvůrce sleduješ nějak častěji, tak bys ho měl podpořit aspoň minimálně tím debilním kliknutím na odběr. Pokud s tím nesouhlasíš, samozřejmě je to tvůj názor. Já neříkám, že ten můj je pravdivý, ale prostě já si to myslím. Protože tomu tvůrci to dá nějakou práci, to dělat ty videa, není to zadarmo. Jo, ty si teď řekneš, tak to dělat nemusíš. Nemusím, ale chci. Takže to dělám a ty to zase nemusíš sledovat a taky to sleduješ. Bo. Takže to je stejný. Víš co, to bychom si mohli dát šachy a byl by to asi šachpat, nebo jak se tomu říká. Bo. Jo? Takže to je jenom taková jako chytrost nakonec úplně. A jdem na ty dotazy, no. Takže to jsem se trošku rozohnil, až mi vyskočil tlak malinko. Ale samozřejmě to nemyslím jako zle, je to jenom můj názor. A jak víte, já nemám vždycky úplně normální názory, takže nemusí to být dobrý názor, jo. A teď to musím najít, protože jsem si to vyfotil, tady není signál. Takže to bude chvilku trvat. Z Instagramu, otázky z Instagramu, které dávám vždycky do storyčka a odpovídám tady. Takže Honza Vaněk se mě ptá, tvůj názor na Masterchef. Hele, Masterchef je nějaká soutěž, myslím, že to je reality show a vysílají to na TV Nova. To je můj názor, myslím si, že je i pravdivý, jo. A jestli myslíš jako na letošního Masterchefa, tak bohužel se nekoukám, ale byl jsem si třeba na tu bagetu, uvidíte video a v tom se dozvíte, jestli mě chutnala nebo ne. Jinak jsou to sympatiáci samozřejmě, ta soutěž je nějakým způsobem náročná, tak si ji vyzkoušíte sami a můžete si pak udělat názor. Jinak já na to žádný názor nemám. V kontaktu jsem s Radkem Kašpárkem, to mi to dalo a jsem za to rád, jinak to nesleduju. Kulináry. Zdravím kamarády ze Slovenska. Kulináři mají svůj Instagram, kde vaří, je to fakt super, jo, tak se na to klidně podívej. Se ptají, kedy to dojdeš. Kedy to dojdu, to nevím. Ako časněk a čipotle, či to plet teda. Ako časněk a či to plet, ale doufám, že letošek ještě to bude. Nevím, jak se to řekne slovensky, ale samozřejmě vám dám vědět. Já bych se chtěl vypravit na tu cestu po špiských párkách, po tajemství, jak se dělají, takže je to možné, že se to stane. Pokud se to nestane, tak se omlouvám. Ale uvidíme. Durčák Petr má dva dotazy. První je, když restaurace nefunguje, nebo se dalo jo, takhle, ono to napojuje na ten. Takže, jak to vypadá s Un Poco Loco, kdy plánuješ otevřít, je nutný platit nájem, ty vole, teďka jsem ti to kurva odpověděl na to, ne, před chvíli. Tak proč se mě na to ptáš znova? Jinak samozřejmě je nutný platit nájem, to je jasný. I když majitel je samozřejmě strašně hodný, jo? To jo, ale platit nájem musíš, to jako je normální, jako nemůžeš tam být zadarmo. Jo? Jsi myslel, že... Já jsem si to tak trochu myslel chvíli, ale není to tak. Když restaurace nefunguje, no tak zkoušel jsem mu to, jako mohl bych mu zavolat a říct, prosím vás, jak jsem vám dával ten nájem, ona mi ta restaurace ještě nefungovala, nešlo by to, kdybyste mi to jako vrátil, můžu to zkusit. Nebo se dalo s majitelem domluvit díky, ať se daří. A samozřejmě si to dělám srandu, jo, Peťo, já vím, že to nemyslíš zle. S majitelem se určitě dá na les s čím domluvit, ale mě už trošku došla empatie a síla s kýmkoliv se na čímkoliv domluvat, i když je třeba hodnej, jo. Protože já už jsem jako v tolik věcí řešil a problémů, že já už bych nejradši třeba bydlel někde v lese a jediný, co bych řešil, by bylo, jestli ta bobule, kterou jsem sežral, je jedovatá nebo ne. Jo. Kuba Tomáš se píše, jak se máš. No tak mám se dobře, jak vidíš, barák mi roste, takže mám se skvěle, jo. A samozřejmě, pokud mi pošleš donate, budu se mít ještě maličko líp a mohl bych ti i třeba udělat úsměv na kameru, jo. Tak přemýšlej o tom. Dobrý, já jsem si to vyfotil dvakrát, takže ty druhý to nejsou otázky, dobře. Fotr v kuchyni, to je náš fanoušek taky už dlouho, takže toho zdravím, Fotře. Ahoj, získal jsi v Masterchefu hodně zkušeností a postoupil by si to znovu? Tak je to taková otázka, jako když v nemocnici tě třeba vyléčí z něčeho, kdyby se zeptali, jestli bys to postoupil znovu. No jako možný to je, někdo může být takový sadomasochista, já ne. Ale jestli se ptáš jakoby tím způsobem, že kdyby se vrátil v čase třeba a stalo bys, jako teprve by to jako následovalo, tak bych to udělal znovu, protože jsem to udělal v době, kdy to pro mě byl takový restart, takže to bylo jako dobrý, jo? Já jsem potřeboval udělat něco úplně šíleného, abych nebyl v depkách. Takže to bych asi znovu udělal, ale jako jestli myslíš, že teď, jestli bych se přihlásil do Masterchefa, nepřihlásil. Jo, protože nevidím v tom úplně jako ten tu přidanou hodnotu, kterou by mi to teď jako s tím, co už jsem zažil, dalo. Jo? Samozřejmě, pokud bych se toho nezúčastnil, jo, tak třeba bych to tam mohl přemýšlet, protože bych neměl ty kontakty, nebyl bych v kontaktu s Radkem Kašpárkem, neměl bych ty zkušenosti z toho a tak dále. Ale tím, že už je mám, tak si myslím, že mě už to nemá jako co dát. Jo? Maximálně bych to mohl vyhrát, ale pak byste mě hejtovali někteří z vás ještě víc. Jo? Takže takhle jsem obyčejný člověk a je to lepší. Jo?
A jestli jsem získal hodně zkušeností, tak samozřejmě dalo mi to třeba to, že jsem se začal soustředit na to, jak má to jídlo vypadat na talíři. Jo. Protože předtím jsem na to třeba flusnul na ten talíř a myslel jsem si, že to je pěkný. A dal jsem to na YouTube a vy jste to lajkovali, jo. Takže to asi pěkný jako stačilo to prostě. Já nevím, asi to stačilo. Ale potom jsem to třeba ukázal nějakým lidem a oni řekli fuj, a taky mi na to flusli. Jo. Takže to není dobrý úplně. Tak určitě tohle, pak samozřejmě přemýšlet rychle o těch surovinách, protože tam něco dostaneš a musíš z toho začít nějakým způsobem vařit. Takže teď, když se mi stane, že mi něco třeba chybí, tak už nebrečím úplně v koutě, pokud to není teda zrovna pizza, to jo, to brečím, ale když je to něco jiného, tak třeba jako najednou mě napadne, jo, tak to udělám takhle a bude to v pohodě. No ale pak se třeba stane, že nemám žádný suroviny a to už taky jako díky tomu Masterchefovi mám zkušenost, že řeknu, Krtku, ty jsi ale debil, jo, to mám taky z toho. Prostě vždycky je nutný to svést na někoho jiného. Saša Pacizanová, Pacizanová, promiň, je to těžký přečíst tyhle ty niky, protože je to maličký tady, víš. Oblíbené jídlo. Hele, já mám strašně rád hodně jídla, takže nevím, které je moje nejoblíbenější jídlo, ale nejradši mám jako jídlo, když je teplý, jo. To je fakt dobrý. Ale někdy si dám i studené jídlo, třeba gazpáčo, polívku nebo tak. Ale kdybych ti to měl říct jako opravdicky odpovědět, tak mám třeba rád hodně karíčka nějaký, samozřejmě latinskoamerický jídla, tacos, Mexiko a tak dále a tak dále. Takže to je moje oblíbené jídlo. Ale mám rád i českou kuchyni, jo? Mám rád guláš, mám rád prostě svíčkovou, když je dobrá. Ale to je takový těžký, protože nejčasto je dobrá. Jo, někdy to dělají takový, jak takový pyré zeleninový. To je hnusný, jako třeba takový jsem udělal já, když jsem to dělal na té pánvi, ale tam prostě jsme dělali minutkovou, takže jsem na to neměl úplně čas. A ještě se mi tam posmívali rybáři jako u rybníka, pak i psali: "Hej, neutíkej." Můj pes. Pak i psali jako komentáře, že jsem retard a tak, tak to samozřejmě potom to vypadá jako pyréčko. No. A ještě mi píše BOC Burgers, což je taky náš dlouholetý fanoušek, mají tam hezký fotky burgerů, jak se můžeš podívat. Ahoj, teď mě žádná otázka nenapadá, ale za náš tým ti můžu vzkázat, že tě máme rádi. Děkuji moc, to mě samozřejmě potěšilo na srdíčku. A maličko jsem měl drobný orgasmus, cítil jsem to, jak mi to jakoby od podlahy jde, až do žaludku a lechtá mě to na srdíčku. Děkuju, samozřejmě toho si vážím. Vždycky, když mi přijde nějaký hezký komentář, tak já jako chvilku tak jako spichnu a mám třeba pocit, že to dělám dobře. Ale on mi hned v zápětí pak přijde komentář, že jsem kretem, takže moc dlouho to netrvá. Ale chvilkama, přátelé, to jsem chvilkama hodně rozčepířenej. To se jak páv nosím. No, ale je to třeba na minutu jenom, no, takže tak. Pak se ptá ještě jsemmatis.ek, takže je to asi Sem Matýsek. Oblíbená kuchyně. Já už jsem to tady odpovídal, tak musíš poslouchat, jo. Ale samozřejmě to řeknu taky. Oblíbená kuchyně je asi latinskoamerická, Mexiko, Kolumbie a tak dále. To mě baví, ale samozřejmě může se to změnit. Dřív mě třeba zase bavila hodně Itálie. Prostě vždycky mě baví něco nějakou dobu, pak už mě to nebaví a dělám něco jiného. To je právě to, co pak jako někteří lidi mi vyčítají, že říkají, ty to děláš, vlastně, tady to děláš, to pak děláš tady to. No je to lepší, víš, jako dělat víc věcí, než v životě dělat jenom jednou a pak chcípnout, jo. To si myslím, že je jako lepší, no, ale to je můj názor teda. Tak, to asi máme všechno z Instagramu a teď jestli se ty vole dostanu na YouTube, přátelé, asi ne, vole, počkejte, možná jo. Tak a teď se dostáváme k dotazům z YouTube, což je samozřejmě hlavní vlna. Poslali jste mi tentokrát 14 dotazů, takže děkuji, dotazy přibývají a to je dobrý, proto tenhle ask bude mít třeba hodinu. Viktor Bilsky, nebo Bilsky, se ptá, ahoj, mohly by být víc Dutch Oven receptů. Souhlasím s tebou, teďka na podzim samozřejmě budeme dělat více Dutch Oven receptů, to znamená kotlíkových a tak dále, takže snažíme se, jo, a nemůžeš prostě po mně chtít zase zázraky, protože jsem jenom člověk a když třeba někdy rozpálím kotlík, spálím se o něj, tak potom jsem uražený dva dny a nedělám v něm, jo, takže tak. Jiří Šabek, ahoj Mede, bude pokračovat tako speciál, ať se daří. Ano, ano, Jirko, já vím, mám tam resty, bude pokračovat. Nicméně tím, že teď řešíme zavření ty restaurace a tak, tak nemůžu odebírat ve velkém, nebo mohl bych, ale nebudu odebírat ve velkém tortily a tak dále. Takže chviličku to potrvá, ale samozřejmě bude, budeme v tom pokračovat. A možná se budeš divit, bude to i trošku speciální. Asi se to vrátí koncem prosince, možná v lednu, ale vrátí. Aspoň budeš mít na sezónu, co dělat. Marky 96. Bude někdy recept pečené hlavy třeba býka nebo tak? Celkem dost populární cizinecké jídlo, ale otázka, zda bys to dokázal sehnat pro video. Hele, jako Marty, já ti něco povím, jo. Hlavu asi sehnat bychom dokázali, ale kurva, jak mám uvařit celou hlavu bejka, tyhle kámo? To nevím.
Ale je to výzva samozřejmě, ani nevím, ale jestli bych to chtěl žrát, jo. Takže o tom budu ještě chvilku přemýšlet doma. Zkusím si večer dát pod polštář býčí hlavu, koňskou hlavu vedle toho, ovčí hlavu a rozhodnu se, jo. Buď to natočím. Co? Jo, kotel na to máme, ale nejsem si jistý, že bych chtěl dělat jako hlavu, jo. I když samozřejmě já chápu, že někde to je lahutka, jako to se nevofrňuje, jo, a ne, to neříkám, jako, že to je blbost. Jenom já totiž jako nemám rád úplně třeba mozek a tak, takže vnitřnosti moc nejím a tak. Ondra Klhůfek, abstinent až do smrti a 100%, určitě ne, Ondro, já jsem řekl, že do prosince bych si chtěl odpočinout a pak třeba už začít pít, ale tak nějak normálně, jenom když prostě bude nějaká situace, kdy to bude dobrý, jo, ne už každý den. Takže tak si dávám takový jako detox a potom vyzkouším, jestli jsem schopný, jestli mám tu pevnou vůli, jako víš, a když ne, tak zase přestanu. Ale jak jsem řekl, měl jsem teďka nealko víno a bylo mi z něj blbě, takže tak. Nějaký recept bez masa, anebo zkusit nějakou nahrášku, jim maso a objevil jsem kouzlo třeba věcí od pan Hrášek. Díky za tip, teďka byly ta ochutnávka, možná jsi to viděl, těch veganských věcí, což jsou normálně z obchodáku z Globusu. Pan Hrášek, možná vyzkouším, díky za tip. Samozřejmě my jsme chtěli dělat třeba ten Beyond Burger vlastní, jo, na jaře, ale nestihli jsme to, takže jsme udělali hovno, tak už to chodí, no. Někdy uděláme hovno. Krtek ještě žije? Krtek ještě žije, bohužel. On chce tantiemi, ten hajzel, takže je to s ním těžký. On vždycky... Jo, Krtek bude snad v příštím videu, protože pokud nebude, tak my nic nenatočíme, protože to se má točit jako těžké věci. Teď jsme dělali jako lehčí, jenom v kotlíku, to zvládneme spolu se šimpem sami, ale jinak my jsme dost chabrus, jako my nezvedneme třeba dřevo a tak, jo. Takže my jsme jenom youtuberský mrtky, tak jako potřebujeme nějakýho pracanta a to většinou oddělává Krtek. I když teď už se začíná ozývat, že ho bolí třeba hnátka, jo, nebo prostě zádička, nebo hlavička a tak. Ale životnost ještě nějakou má, si myslím, jo? Možná ještě rok vydrží. Martin Ištvánek. Čau, máš nějakou zkušenost s grillem Weber Summit Kamado a co si o něm myslíš, jaký je v porovnání s Big Green Egg nebo Kamado Joe? Martine, to je super dotaz. Hele, nemám žádnou zkušenost s tímhletím grillem, co říkáš. Nicméně Weber značku mám rád, protože takový ten klasický kotlíkový grill, ten jsem měl dlouhou dobu, i tady máte na něm recepty. Byl to grill, který jsem si koupil v životě snad 4x, protože vždycky mi zůstalo nějaký bývalý přítelkyně, nebo se rozjebal někde, nebo se ztratil někde, ale to je grill, na který nedám dopustit, takže věřím, že ten Summit Kamado od Weberu bude dobrý, jo. Akorát já na něj nemám prostě penízky, takže když mi třeba zavolá Weber, abych to porovnal, tak to můžu porovnat. To asi můžu. Jinak samozřejmě Big Green Egg nebo Kamado Joe, já si myslím, že ty grilly jsou úplně stejný, nebo hodně podobný, nemůžu říct, že stejný, samozřejmě, abych nenasel Pitmaster nebo Big Green Egg. Každý má samozřejmě nějaký svoje specifika, jo, taky jako když povedeš asi Lamborghini nebo Ferrari, já bych řekl, že to je stejný, prostě je to sporták, je to drahý, vole, a když ti upadne kolo, tak to stojí 100 000, ale samozřejmě asi rozdíly v tom nějaký jsou. Nicméně já bohužel nevím, jaké. Ale je to dobrý dotaz, je to dobrý námět na nějakou recenzi, takže uvidíme v budoucnu, třeba to uděláme. Zdarec Mede, kdy bude video s hovězím stejkem, se ptá Jindřich Novák. Jindro, mně se zdá, že mě trošku zkoušíš, že mě trošku taháš za fusekli. Já jsem přece steak hovězí dělal, to je asi 8 videí zpátky, nebo no teď jak vydávám 3, tak je to možná víc videí, ale je to měsíc nebo 2 měsíce, co jsme dělali v Big Green Eggu recenzi, takže když si najdeš recenze Big Green Eggu, tak pod tím najdeš s hovězím steakem. Jinak, obecně, já nerad dělám videa s nějakýma steakama a tak, protože jsou tady sice youtubeři, kteří dokážou tyhle ty videa udělat na 15 minut, ty vole, jo. Ale podle mě to moc jako na 15 minut nejde. Prostě upečeš maso, rozkrájíš ho a zežereš. A buď si k tomu uděláš ještě nějakou přílohu, nebo ne. Nebo ne. Jo? Takže mě tohle moc nebaví. Proto třeba někdy mi někdo vyčítá, ty si dlouho nenatočil video, nebo toto můžeš udělat třeba jenom kuřecí steak. Nemůžu, protože mě to nebaví, jo. Já nevím, proč bych to měl pak natahovat třeba na 10 minut a dělat 3-minutový video, to nemusím. To si můžu natočit TikTok, víš co, tam to má 100 tisícový zhlédnutí a je to jako pro mě mnohem víc, mi pak líp honí péro, jo. Takhle je to samozřejmě taky, jo, třeba mám 2000 sledovanost u něčeho, tak jako by si jen tak přetáhnu, ale už se nevyhoním, jo. Já mám rád, když to má maličko čísílka, jako jo. Ale samozřejmě určitě někdy ještě nějaký hovězí steak uděláme, mně třeba se líbí ten obrovský, že jo, jako měl Toma Jerry, tak třeba ho uděláme, protože balík masa má tohle maso, tak uvidíme, jo. Ale teďka to neplánuju, teďka si myslím, že budeme spíš udit, dělat v kotlíku, na ohni a tak, protože je podzim zima, jo.
Vítěz Steiner, nevím, promiň Vítěz, já vím, že ty jsi taky už dlouhodobý fanoušek, píšeš superový komentáře, ale já tě furt neumím přečíst, no tak to je prostě tak, když sleduješ dementa, jo. Jednou se to naučím, děkuju. Zdarec, a co takhle, jednou se to naučím, pošli mi donate, díky. Zdarec, a co takhle hadí maso? To je hezký dotaz, samozřejmě to bychom rádi udělali stejně jako toho krokodýla. Ale volal jsem Andrejovi, který je přes tohle maso, jakoby celkově přes maso v České republice, největší jako kádr. A on mi řekl, že teďka má nějaký problém, že se musí omluvit nějaký ženský a že chodí k soudu kvůli nějakému čápu nebo co. Takže asi hady nemá, nevím. Ale až je mít bude, až bude třeba u soudu kvůli hadím hnízdům, tak pak by mohl jako nějakého hada třeba nám dát. Monika Pachtová se směje, ha, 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 ha. S tou cibulí jsem se zasmála. Super, jo, to je Monika z Freddy's, tak zdravím Moniku. On ten komentář asi patří někam jinam, jo, ten komentář patří asi pod video, kde jsem král tu cibuli jako ze srandy. Takže Freddy krájí cibuli se zavřenýma očima. Kdokoliv jiný, kromě mě, krájí cibuli jako člověk, jenom já jako opice. Ale na tom jsem si postavil kariéru, takže to se nedá nic dělat. Jinak Freddyho zdravím, to je šikovný kuchař samozřejmě a je mi to úplně jasný. Mistr Málek. Dobrý den. Mistře, co takhle udělat nějakou zabíjačku společně, co? Že by si přijel a předved nám to, když jsi ten mistr, co? No, to by bylo dobrý. Já si myslím, že jo, ale zaplatit ti to nemůžu, takže tak. Uděláš někdy video se Zdenou? No já v to doufám, že uděláme my společně video se Zdenou. Akorát, že já jsem vymyslel, že společně uděláme zabíjačku a řekl jsem, pozvu tam fotra, pozvem tam Borka, pozveme tam Pipmastera, uděláme každý video, každý nějaký jiný a pak to všichni vydáme najednou a to bude prostě mít hustou sledovanost. To jsem řekl. A pak to teda Mr. Málek domluvil se starým fotrem a já jsem to domluvil s Borkem, jenže pak si Borek zlomil hnátku, takže není jistý, jestli tam bude, jo. Ale možná tam bude, ale třeba nebude točit svoje video. To jako určitě točit nebude, to říkal. A pak mi ještě řekl pak mi řekl Mr. Málek, já jsem úplně dement, jak vidíte, ani si nepamatuju jména. Pak mi řekl Mr. Málek, že tam bude ještě Pip, takže to je super. Jo, já bych si udělal Carnitas, Málek udělal klasiku, výrobky, Pipmaster udělal něco na grillu dobrýho a starý fotr to ochutná, to je super, jo. A ještě měl vlastně to vaření měl dělat právě Borek, že by udělal guláš a takovýhle. A pak prostě jdu na livestream a tam řekne starý fotr, vole, už se těším na společné video s mistrem Málkem a s Borkem. Tak já se na vás taky můžu vysrat. Já to asi vymyslím, sednu si tam někam na šatnu, vole, budu vybírat, normálně budu dávat ty lístečky, vole, s tím číslem, dej si sem kabelku 67, vole, a budu tam sedět a držet hubu. Já chápu, že mě třeba fotr nemusí mít rád, protože ho třeba seru, jo. Ale prostě to mohl říct, když jsem tu akci vymyslel, poslal jsem toho mistrovi Málka, jak mohl říct, s tím kretenem tam já nebudu. To je v pohodě. Ale když už jsi se rozhodl, že tam budeš se mnou, tak mě taky kurva jmenuj. Já tě taky jmenuju občas na kanále. A nemyslím to zle. Už si s tebe ani srandu nedělám, to jsem přestal, vidíš? Takže tak, to nemám rád, mě se to vždycky dotkne mého ega, jo? Mě pak praskne jak takový ten porcelánový džbán ego a počurám se. A moje žena mi říká, nemáš tolik kalhot, aby ses mohl počurávat. Sami vidíte na videích, že mám kurva jenom jedny kalhoty. Tak se do mě neser. Jinak zdravím starého fotra samozřejmě. Chvilku jsem to bral osobně, 14 dní jsem říkal, že tam ani nepojedu. A hlavně, že zavolám do všech masokombinátů a do všech chovatelských stanic prasat, aby ani prase jim nedali. A máte pozabíjačte. Kurvy jen. Tak, to jsme se zasmáli, ale je to vážná věc. Je to vážná věc. Já jsem sice malý youtuber, ale srdce mám velké. Tak. Aknezob, což je Boženka pospátku. Ahoj, budou další ochutnávky. Ahoj Boženko, ano, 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 ochutnávám velmi rád. A samozřejmě je to teda zajímavost třeba, jo. To video natočit s ochutnávkama je mnohem jednodušší, než točit nějaký vaření a tak. To je pravda. Ale ta postprodukce je hrozná. Já to stříhám 3 dny, vole. Protože tam prostě, jak tam jenom sedím, ochutnávám, tak samozřejmě bych to mohl natočit jako Demežrát nebo prostě jiný kanály. Jenom tam zabrat prostě sebe, jak to ochutnávám, pak ruce, pak váhu, jak to vážím, tak šlo by to, jo. Ale já to chci trošku jinak, jako já jsem fakt vyrost na těch youtuberech 2011 až 2015, tak tam dělám ty střihy, nájezdovky a tak. A je to sraní trošku. Možná to neoceníte, to nevím, ale já pak mám radost, víš, že sedím doma a říkám si, a vypadá to dobře.
A mě by to třeba taky nebavilo sledovat jenom, jo, já nekoukám na Demežrát, nebo když ochutnává starý fotr, protože mi to nebaví. A ne, že by to bylo špatný, ale prostě mi to nebaví, je to takový statický ty videa, tak já se to snažím dělat trošku jinak. Neříkám, že to je lepší, ale mně se to tak líbí víc, jo. Takže budou ochutnávky, ty budou pravidelně. Matěj Rohla, jak vzpomínáš na Masterchefa? Tak to už jsem říkal, jo, stačí dávat pozor, jo. Ale samozřejmě, protože jsi se ptal na YouTube a ne na Instagramu, a chtěl odpovím, nespomínám na ně vůbec, člověče. Už jsem si na ně nespomněl třeba rok, jo. Ale pak někdy spím a dám takhle ruce nahoru, jo. A říkám si, buď to je, že jako si mám pocit, že na mě jde gestapo, ale nebo je to vzpomínka na Masterchefa. No a nedávno jsem spadnul z balkónu, tak to jsem si říkal, že by Masterchef. Martin Meliško, nechceš si oholit ten knír? Martine, já tě taky neurážím, jo, prostě já vím, že vypadám jako štětka do záchodu. Občas i vytřu ten hajzl, protože třeba nemáme tam zrovna štětku, nebo někam zapadne, tak to takhle vytřu hubou, jo. Takže žena říká, aspoň je to k něčemu, tak to mám, jo. Ale samozřejmě, že přemýšlím o tom, že bych se oholil, protože mi taky jako rozčivuje, jo. Samozřejmě teďka jako na podzim už to tak ne, ale v létě víš, jako máš tam blechy, prostě filcky, všecko. Jo, není to příjemný, zapotíš se, prostě pak jdeš někde na benzínku, paní říká, ježiš, smrdíte, jak kdybyste vytřepal se někde v hajzlu, což je pravda samozřejmě, jak vám říkám, jo. A mám to takové jako oštěchtané a musím jít buď to do barbershopu, jo, to stojí prachy, na to nemám, aby mě to upravili, tam třeba přijdu a řeknu mu, prosím tě, mohl bys mi to oholit jako úplně prostě, abych to měl jako Dr. House, a on mi řekne, ale ty nevypadáš jako Dr. House. Říkám, ale já bych chtěl vypadat jako Dr. House, a on ti řekne, ale to nejde, víš, jako některý lidi prostě, kteří vypadají třeba jako meloun nebo mrkev, tak nemůžou vypadat jako Dr. House. Nevím, co tě myslel, ale od té doby tam nerad chodím, je to pro mě stejný jako jít k zubaři, ale samozřejmě, pak je druhá možnost, že byste nějak oholil sám, jo? Protože vy řeknete, že ty nejsi schopný si oholit sám. Jakoby nejsem, no. Jo? Takže nemusíš se na to ptát, je to pravda. Albo řekni první slovo, který tě napadne. Okurka, nevím proč. To mě takhle napadlo. A jinak Albo si taky už tady dlouho taky na kanále, takže ho zdravím. A to jsou všechno dotazy z YouTube, takže to už máme hotovo i YouTube. A teď já se tady asi nedostanu k tomu, ale určitě se k tomu nedostanu. Nicméně si to pamatuje, jo. Takže samozřejmě přátelé, vyhlášení soutěže měsíce, kokot měsíce vyhrává, nevím, jak se přesně jmenuje, protože já většinou takový jména zapomenu těchhle lidí, oni jako, jo, já třeba si nepamatuju ani jako ty historické události moc a tak, tak tohle je tak jako na stejné váze si myslím, prostě komentátor, který vyhrává tuhle cenu, ale myslím, že to byl nějaký Jiří Skřivánek, kterýho jsem teda dnešním dnem zabanoval, že on mi napsal třeba, že ty máš komu co něco, ty máš co radit, čokle ve výrobně, seš mentál, nebo něco takového, jo? Nebo nevím, jestli tam byl mentál, nebo něco jiného. Takže já nevím, jako, když ti v hlavě prostě běhají psy už, jo, tak už je fakt jako průser, to už by si měl se léčit, jo, protože jako když vidíš bílý myšky nebo brouky jako les, tak to už je prej delirium tremens. A to jsou jenom malý tvorové, ale ty už vidíš psy prostě. Takže to už je docela průser. Možná seš na houbách, tak to samozřejmě jako tam pak můžeš vidět slony a takovýhle. To je jako jiný problém, ale tomu já nerozumím. Jo? To se musíš když tak podívat na Vítku v cestopis. Ten to tam popisuje, dává rady na to, jak se nestat úplným dementem z toho. Takže možná by si to mohl zkusit. Ale každopádně jsem psa ve výrobně nikdy neměl, kamaráde, protože jsem nikdy žádnou výrobnu neměl. Vždycky jsem měl výrobnu pronajatou od někoho a to jsem měl třeba pronajatý od Tomáše Aulického a myslím, že kdybych přijel k Tomášu Aulickému ze psem, tak bych dostal hned mezi dveřma jako pěstí. Jo. Ale to jen tak jako pro tvoji informaci. Ale říkám, když vidíš někde nějaký zvířata, které tam nejsou, tak je to vždycky nějaký průšvih. Jo. Já třeba taky občas vidím lidi, mrtví lidi, jo. Že prostě sedím a proti mě sedí Bruce Willis a říká mě nějaký divný věci. Jo. A šel jsem s tím psychologovi a říkám mu, vidíme mrtví lidi. A vyhodil mě, no nevím, prostě neměl na to léky, takže od té doby tam nechodím. Ale vídám, jo, mrtví lidi občas, takže je to průšvih, ale já o tom nemluvím jako v komentářích, protože vím, že by se mi mohli lidi smát, nebo že bych mohl třeba jako ze společnosti být vyloučený nebo tak. Takže dávej na to bacha, když vidíš někde psy a oni tam nejsou. Zkus toho psa vždycky, když ho uvidíš, jakoby pohladit, jestli cítíš jeho srdce, zkus třeba mu říct sedni, by si sedl, nebo když je kousne nebo tak. Tak je to jako skutečný pes, ale když se nic takového nestane a ty jakoby šáhneš na toho psa a projedeš jim jako skrz na skrz a cítíš jeho žaluda, tak jakoby ten pes tam není, jo? Takže nad tím pracuji. A pak mi psal další komentář pod to veganský video, že já mám komu co drž hubu. Přestaň. No to je ten můj pes, to je třeba skutečný, jo?
Teďka vyběh z výrobny, debil. Jo. A tam mi psal zase, že já nemám komu co radit. Jako, jo. Já nevím, jestli máš takový pocit, že já jako v těch ochutnávkách někomu něco radím. Jako, jo. Jestli jo, tak zase. Jo. Je to jako s těma psama, který neexistují. Tady za mnou vidíš, tenhle pes třeba neexistuje. Tohoto psa vůbec nevidíš. Jo. Tady... Hlavně nelez do výrobny. Nebo bude mít zase průšvih. A já v té ochutnávce říkám, jak mě to chutná nebo nechutná. Jo. A ty mě řekneš, že si někomu radím nebo co. Já prosím tě nikdy nikomu neradím. Jo. Ani tady v tom Asku a tak. Jediný, co bych ti poradil, jakože ti opravdu poradím, prostě nepiš komentáře, které jsou úplně scestný v obsech, který vidíš jenom ty. To ti jako poradím, protože já mám z internetu taky zkušenosti, že jsem třeba na nějaký fóra chodil, dřív nebyly, víš, jako Facebook a tak, byly jako fóra. A tam jsem psal furt nějaký kokotiny, protože mi bylo 14 a chtěl jsem být mezi těma dospělákama, tak jsem furt psal, a jak píšu rychle, tak jsem furt psal a už jsem je sral třeba. Tak mi řekli, nemusíš vždycky všude komentovat, Petře. Někdy to třeba je lepší přejít, jenom si to přečíst a jít dál. A měli pravdu, člověče. Tak stejný případ seš i ty. A měj se krásně samozřejmě. A možná by si se divil, že já dělám v životě víc věcí, než jenom to, co ty tady vidíš. Jako. A někdy jsem třeba i úspěšný. Jo? A to je ještě taky jedna věc, co bych chtěl říct na závěr, abych vás motivoval. Já třeba nemám úplně rád Američany nebo to, nejsem z nich jako udělaný. Jo? Jako líbí se mi barbecue a tak, ale prostě není to jako můj sen být v Americe a tak. Jo? A byl jsem s nima v Africe, tam se chovali jak kreténi. Jo? Takže jako nejsem jako americký prostě to, jakože vole vlaječky a to. Ale jednu věc mám na nich rád. Jo? Já když jsem natočil ten film Svatý Mikuláš. Jde nikdo? Já když jsem natočil ten film Svatý Mikuláš, tak tady v Čechách, když jsem ho někomu pustil, jako z branže, tak mi to kritizovali tímto způsobem. Hned vám to řeknu. Tyhle, tohle je blbý, tohle je na hovno, tohle se musí dělat jinak, takhle se to nedělá a takhle. Jo. A když jsem to poslal režisérovi Blair Witch, který by většinu těch lidí strčil do kapsy, to za prvé, tak mě poslal. Sice mu to trvalo 2 roky, jo, to je rozdíl, jakoby tady ty Češi ti odpoví většinou hned, jo, jako, že jsi debil a tak, ale tomu to trvalo 2 roky. A řekl mi taky, že jsem jakoby debil, jo, ale řekne to úplně jinak. Jo. Oni prostě řeknou, ty jo, to je super, superová atmosféra, superová budova, dobře natočený ty vole, jakoby prostě zábavný, temný a tak, ale příště bych udělal jinak třeba tohle, tohle a tohle. A to je úplně jako jiná kritika, víš, protože ty nejdřív jako slyšíš, že si něco udělal jako dobře, ale ještě to není úplně nejlepší, jo. A abys byl nejlepší, tak ještě můžeš něco zlepšit. A to se mi třeba na nich líbí, jako jo. To je třeba věc, kterou se snažím i já aplikovat, že když mi někdo něco pošle, nějaký scénář nebo to, a já si ho přečtu a přijde mi blbej, tak třeba tomu člověku nenapíšu, ty vole, ty píšeš jako ocas. Ale řeknu mu třeba, hele, mně se líbí, jak jsi tam vymyslel tohle, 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 ale tohle bych třeba udělal jinak a bude ti to fungovat líp, jo. A je to takový jiný, protože ten člověk to spíš jako udělá a veme si to k srdci a řekne si, jo, to by šlo udělat jinak, protože ho to jako motivuje, jo? Že má pocit, jako jo, udělal jsem dobře, ale můžu to udělat ještě líp. Ale u nás tady v Čechách právě ta kritika většinou přichází tím způsobem, jako ty jsi úplnej debil, takže se jdi zabít, jako jo. A v tu chvíli už jako nechceš být lepší, ale spíš se chceš jít zabít. Takže zkuste někdy, až budete třeba někdy někoho kritizovat v jakékoliv oblasti, to říct takhle, jo? Jako říct, hele, tohle je dobrý, ale udělal bych to takhle. Já si myslím, že pak by na světě bylo mnohem krásněji. A samozřejmě na světě by bylo mnohem krásněji, kdyby se lidi starali sami o sebe a ne o ostatní lidi. Já vím, že začíná být krize, že začíná být nervy, vole, všichni jsme na nervy, já jsem taky na nervy. A vylejváme si to samozřejmě na tom internetu, protože dřív se to vylivalo v hospodě, z oken, pivo, ale teď se to vylivá na internetu. Takže tak, to jsem vám řekl hezký moudro, že? Doufám, že samozřejmě v listopadu, až budeme točit Ask, tak tady bude další kokot měsíce. Samozřejmě je to krásný, je to dobrodružství vždycky. A musím říct, že tentokrát jsem se bál, opravdu jsem se bál, že v říjnu nebude, protože tam nic nebylo. Až asi předvčírem. Takže Jindra se dostal na poslední chvíli do nominace. Jindra se dostal do nominace na poslední chvíli a vidíte, vyhrál to. Vždycky se dá něco vyhrát. Já většinou vyjívám bramborovej, čtvrtý, což je taky jako být kokot, jo. To je stejný. Protože ostatní dostanou nějaký medaile a tak. Třeba já jsem soutěžil, přátelé, vždycky, když jsem soutěžil v nějaký soutěži a byla tam hlavní cena nějaká super, tak já vám řeknu, co jsem vyhrál. Třeba v Opávě soutěži, tam byl Kazma, to ještě nebyl slavný, a ty, jak dělali ty YouTube, vole, ty keci matek a tak. A oni natočili video a to vyhrálo. Jo? A vyhráli cestu do Las Vegas.
a ještě nějaký prachy, asi 150 tisíc. A já byl druhej, nebo třetí jsem byl. Druhej vyhrál něco, nevím, nějaký tablet, nevím něco. A já byl třetí a jsem dostal čajovou konvičku a balíček opávy a sušenek. Jo? Takže takovýhle věci já vyhrávám. Nebo jsem pak byl na partičce na vzduchu, tak to bylo třeba dobrý, to jsem jakoby vyhrál nějaký třetí místo, tak jsem dostal tablet, tak to bylo jako dobrý, ale zase ten první, tak ten zase letěl do Las Vegas, jo, takovýhle. A pak jsem byl na 48, což třeba je soutěž, kterou je jako těžký vyhrát, jo, to je vlastně, musíte za 48 hodin natočit film, který si vylosujete a tak. A to jsme, poprvé jsme nevyhráli nic, ale po druhé jsme vyhráli skoro všechny ceny, ale byli jsme jako second, jo, že oni tam mají prostě první místo, a ne druhý, ale jakože druhý první místo. To je jakože, kdyby ty první, co to vyhráli, nemohli se třeba zúčastnit té výhry, jo. Tak to prosím vás je tak, že ty první letí do Las Vegas, dostanou nějaký prachy, dostanou vouchery na kamery a tak, aby mohli natočit další projekt, dostanou kontakty dramaturgicky a tak. A ty second, tak dostanou diplom, jo. Takže tak, no. Tak jako by takhle já vyhrávám. Takže já kdyby si vsadil sportku, tak třeba věřím, že by třeba se vyhrála ta velká částka, třeba 170 miliard, ale v tu chvíli by to vyhrálo prostě 170 miliard lidí, já bych dostal korunu, jo. Nebo by třeba jsem byl druhej, on by vyhrál 170 miliard a já bych dostal jakože tady máš nový tiket, jako, aby si mohl vsadit, jo. Takže takhle vyhrávám já. Tak to je to prostě takový život, jako, že ne každý máme prostě tak, to je jednoduchý, ale tak prostě tak to chodí. Takže měj se krásně, to je pro dnešek všechno, už se mi tady stmívá. Pošli mi nějaký donaty, ať si můžu tady lakasu pěkně opravit, jo. Samozřejmě topit budu pouze trávou, senem a tak, protože nejsem blázen, teďka si pořizovat energie. Dej tady odběr, dej like nebo dislike můžeš. Tohle video je takový bez střihu, to budu dělat, jenom tam střihnu, když tam někde bude jako píčovina, takže bývá dlouhý. Ale můžeš si ho pustit třeba v autě, Mr. Málek se vždycky pouští v autě, poslouchá a tak. Takže to je asi všechno, co jsem vám chtěl říct. Mějte se pěkně a samozřejmě čekají vás tady další a další novinky a tak dále, ale o tom jsme si povídali v liveku a můžeš se někdy přijít podívat na live, je to taky zajímavý, protože tam nemám třeba možnost jako se bránit, jo, některým komentářům, že tam chodí, jako jo. Ale já je většinou jako nečtu, když jsou zlí na mě, jo. A ještě jednou říkám, hned to jdu zařídit, tady, Andrej Babiš. No Andy, hele, kolem 10. prosince, počuvaj, já nebudu tě počuvat, ty mě počuvaj. Kolem 10. prosince chtějí dělat jako youtuberi akci, kterou jsem vymyslel já, ale oni jako by mě z toho vyšachovali, nebo oni mě nevyšachovali, ale prostě nezmiňují mě. Prosím tě, mohl by si zajistit, aby ani prase nedostali? Ty si prase, vole, tebe seru, vole, já z toho kouřit ti ho nebudu, vole.